Mira, esto es bien, esto es bien. Super, vamos a estar. Vyzerám jak Fidel Vávra a rúcaj dohromady. Pane otče, mlináčo, co je zase tohle? No, tohle. No my jo, pane primátore. No to já tam přepadu na dvořek, ale jinak je to hotelku lůžky, ne? No jo, ale tak jsem... Takže, Betinko. Betinko, no ježiš, odešle vlastně. Betinko, můžeš tam holka ještě jednou, slyšela jsi to teda já? Já tě radši doprovodím osobně, ať to ví. Já ne, pojď, já tě doprovodím osobně, ono to dobře, dopadne, že jo, chasou? Betinko, to mlináři, na potřetí, a vám to tam do toho mlína už je pustí. Nej, drží do sebe oto. Uřovaný mimino. Tak, Betinko, no, koukám. Mladáci, krásná taky. Když jsi mladá, tak nemáš žádný důvěry. Naše líška a přítel taky, no, jsi takhle spokojená? Ale jo, pane rychtáři, alespoň mi to díl vydrží. Pojď se tyku, půjdem spolu za humná. Thank you.
Užila dělno a my jsme to mezi tím jenom maličko zkoušeli, maličko drobátek, maličko. To víš, že tě taky přemeleme, to tady je druhý. A dáme si, všichni si dáme záležet. Dáme si záležet. Maličko zkoušeli. Bůh ví, kolik jich tam přede mnou bylo. No, já tam mám hezku, kdo ví, jaký bábě. Než do mlejna vletu, tak se musí všechno vypucovat a převídět. Vy tady máme lištáři! A vyjedávám vše, jestli jsem nesovej, to půjde kubl na se. Je to nebudík. Lináři, stárku, prášku. Všichni platí, pomožte taky, vy dostanete, jo, pivo, metr, dva, sud, dostanete pivo! To se to rozdává. Prašelo, to je už pokladný. I'm going to go to the hospital.